1. Dobrá, panové, já jsem ready. Tak to zapně. Už tak jo. <laughs> tak jo, je to zapnutý. <laughs> tak jo, to to jo? Hm? tak jo, tak jdeme si povídat. A co máš ten klubu? Ten je, to je warped, ne, warped, To je druhý. Já vím, že máš druhý, ale že to je warped. No, a to je s tím nějaký problém? Ne, to jsem tam. <laughs> Jakože to je jaká ta značka, jestli tě baví ta značka. Hele, to uh -huh. jsem objednával na Zalandu, myslím. Těž. Všichni jenom do Zalando, měl bys tam taky podívat. A tak nevím, je to online, ale tam je hlavně důležité, že tam docela, že tam docela to, že tam docela, jako by velikosti, že hmm. jako fakt 90 věcí co jsem si objednal, tak jako sedělo velikostně, sedělo mi to, takže. Ahoj, a ještě automaticky je tam, dávají, tam automaticky hází štítek, kdyby ti to nesedělo, tak ten mnoha zpátky, to je mnohem lepší, no zpátky, kdybys to chtěl jako vrátit, Ale mám tady to dotaz od diváku. No víš, jak se říká Lukášovi, co uh -huh. propadnul roštem? Prošťák. <laughs> Uf, nemůžeš, nemůžeš mě překvapit opět tímhle. Jo? Ty vole škoda. Krátý pci v topu. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme za ohlasy. Pozitivní. teď chodí jako? teď Live? Jo, teď mi to prostě přišlo. Jak jsem na to storyčko, hmm. tak mi to teď jo, tak to přišlo. Jo, tak se lidi ozývají na to. Hmm. Hmm. Chů, tak to jsme rádi za ohlasy, to je fajn. Jo, jo, je to tak, hele, prostě. Vážíme si všech ohlasů a na všechny se koukáme a no, to máme to jako tak nějak pod kontrolou, Všechno máme vždycky pod kontrolou, i, i tenhle díl, i připravenost na tenhle díl samozřejmě. <laughs> Budeš na Instagramu nebo budem nahrávat? A já jsem na trelu. Jo, dokonce. Já jsem paru pozornění pracovník, takže se tady snažím to vyřešit. A každopádně čekám, jako tý, s čím se začneš povídat ty. No tak, a míče na mojí straně. No, já jsem začal konverzaci a Díl to bude <laughs> to. vodička. Co naše basketbalové fety? co by, jak bys to komentoval? já bych to jenom okomentoval tak, že Miami jsou na prvním místě teď v Eastern konferenci, takže. Aha. A ten tvůj tým, to je co, ten Most Wanted, takže to dáváš shoutout někomu určitě. Ne, ještě ne. Ještě ne? Tak dobře, tak si to se zase pošetříme. Jo, jo, ještě se to pošetříme. Ale líbí, se mi naše basketbalové fity, já si nastoupíme na palubovku za chvilku. Já si myslím, no. Marášek, vole. Marášek na palubovku. Ta trojka se nehodí sama. Ne, asi. <laughs> ty, ty, bys byl jasný trojka, kámo. <laughs> Shooting in your shot z dálky. Jo, přesně, ale já se vždycky spozdálí a pak překvapím. Jo. Jakože třeba jednu ze sta trojek trefím. Myslíš? Jedno z desítě možná. Ty jo, tak by to budeme vyzkoušet. Dneska mám tady hřiště, beru míč, tyhle drazy už máme. Okay, takže, let's go. Takže rovnou můžeme jít, ty jo. <laughs> Pohodička, no. A tak co ty teď? Jaký jsem měl týden? Měl jsi teďka kruš na dva dny? Jo, Jsouši. jsem slyšel. No, ale. Jediný dvě agentury, se kterými spolupracuju, tak naplánovali tým building na stejný den, takže klasicky prostě neměl jsem v kalendáři nic, nic, nic a pak 10. jsem měl dvě akce rovnou. Ale jako vždycky jsem to musel vytajmovat tak, abych z jedné plynule přijel na tu druhou. Mm -hmm. Takže jsem to úplně krásně stihnul a, a byl to sranda. Mám rovnou jeden zážitek ze včerejšího klubového večera, protože poslední dobou vlastně ještě jak je korona a všechno, tak do klubu vůbec jako nechodím. Mm -hmm. A moc mě to ani v klubech jako nebaví, ale včera jsme byli pozvaní na Oslavu, ještě s, s Dým a s Richardem. Takže jsme se tam vydali. A bylo to jako v pohodě, normálně jako Richard tam měl ještě svoje storky, to se k tomu dostanu. Ale měl jsem také divný zážitek, takže čekali jsme u baru na drink. Jak se jako s Richardem, prostě ty drinky v klidu, že bavíme se o něčem. A bylo to tam hodně jako takový úzký uličky, bylo to Moon Club se to jmenuje. Uh -huh. V Praze, v dlouhý. A teď jako stojíme v té jako úzký ulici, jsme tak jako ukrčený u Jako ty lidi kolem nás procházejí. A najednou prostě vidím nějakou takovou hezkou slečnu, prostě čer, černý vlasy, jak jde a, zení, a jako vypadá to, že skoro za ruku si vede takového největšího týpka v klubu, co jsem zatím viděl tam. Tam ten večer. No. no. Když kolem mě prochá, procházela, tak se na mě úplně podívala, usmála se a přijela mi takovou rukou po vlasech. A já úplně, jako, že já jsem byl ne, úplně vyděšený a překvapený. a, ne. a Richard najednou taky. A nejhorší bylo, že já jsem celou tu dobu, co jako mi šáhla na ty vlasy a upravovala mě, že projela, tak já jsem málem držel oční kontakt s tím týpkem velkým, protože já jsem věděl, že hnedka za ní je ten největší týpek, který si ona skoro jako vede za ruku. Takže já jsem během tří vteřin jsem zažil vzrušení, strach a opět vzrušení, nevím, bylo to strašně, strašně moc mixovaných jako pocitů. A úplně takový šok. A pak se odešla. Až na to, ono, tak to bylo hrozně rychle všechno. Ona přišla, pro, procházela kolem, grabla mě za vlasy, usmála se a šli dál s tím týpkem. A jo, úplně jsem se díval na Richarda, říkal, jako, WhatsApp, to bylo, co to mělo být, takže přesně tady ty klubové příhody, když se dějou, to je. Nevíš, nemáš, nemáš proto žádné explanation, prostě. No, žádný, ale jako, no. Že úplně. A co jako, jako pak občas se dějou takové, takové, takové jako divné věci. Třeba Richard včera navázal konverzaci s jednou holkou, takže jí stoupil na nohu. <laughs> ale tak to je takový to, že. How I met your mother, jako, že přijde, type of shit, stoupil jsem tvojí mámě na nohu a tak jsme se poznali. No jasně. Kap, jako, že to je, to je takový štipný, o, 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 ale to, prostě kam jde Borka, prostě vede si typka za ruku, zastaví se u tebe, prohrábne tě vlasy, zasměje se u tebe, aby to je extrémně to je extrém. divný Já jsem si připravil, že zneužitej část, takže jo. Ne, jo, ne, co se jako právě stalo? Ale to ještě to s tím Richardem, tak on jí na nohu a první, co mu řekla, kurva, už jsi třetí, kdo mi stupnul na nohu a pak při jako hrozně cool konverzaci. A... Protože do 30 je všeho dobrýho, že jo? No jasně. A nakonec po té konverzaci získali Instagram, takže oh, bravo. Pozor. Ale dostala tam trošku komplikace, protože uh, samozřejmě po nějakých těch drincích tak jako to psaní na té klávesnici není úplně přesný. Takže její Instagram byl ztracen. Oh, Richard nevěděl. Ne. Richard nevěděl a já byl úplně fakt jako, jsou, byl jako zoufalý, protože fakt jako byla to úplně v pohodě, holka měl s jako fakt dobrou konverzaci. A tak já říkám, hele, já to nějak vymyslím, půjč mi to. Ukaž, jak jsi to napsal. A já to nějak prostě najdu. Já, na Instagramu. A našel? našel? jsem jí. A hovno. Našel jsem jí, protože ona byla z určitého města, nebo říkal odkud. Tak uh, jsem to našel tak, že jsem si tu její přezdívku napsal do, na Instagram. Odvodil jsem si, co by tam mohlo být zapísmeno u toho příjmení, protože tam byla ta chyba. Oh, Kouknul jsem na první profil, tam nebylo jako žádný vodítka ani ta fotka. Tu fotku jsem si zvětšil instagramovou z Instagramu. No, no. vlastně u sociálních sítí. Je takový triček, když napíšete do Google InstaDP, což je taková stránka, ve které můžeš jako stahovat věci z Instagramu, tak si můžeš v plný, v plný kvalitě zobrazit nebo stáhnout fotku profilovou fotku na Instagramu, to malý mm -hmm, kolečko. Mm -hmm, Že to si no, prostě jako. Pro, pro někoho simple, někdo neví, takový je triček jednoduchý. Já jsem si to jako tu fotku její stánu, ukázal jsem to ona, ona tam ještě byla tak jako zůru nohama někde na nějakým člunu no a já říkám, on ne, jakože neví. No a tak samozřejmě před, přes to full jméno jsem to ještě našel na Facebooku, tam jsem si taky nebyl jistý, ale přes ty, uh, přes informace jsem si našel to město samozřejmě. Poslal jsem to Richardovi, go for it, a je to ona. <tějí> Takže on ještě zkoušel napsat a ptal si jestli to je ona. No jo, no. Jo, jo, jo. Takže mi ještě psal, že to je ona, takže cool. Nice. Ty vole, tak to Lukáš save the day, ty vole. Save the day, no. Byl jsem zneužitý a pak jsem zachránil den, takže. Ty vola. no vidíš to. No a to bylo prostě jako, během chvilky se to stalo tohle, jako všechno najednou. Takže jako. On <laughs> tě vidět, ká, pak jsi tam úplně seděl, jsi tam úplně s tím drikem v ruce, úplně, jo, jako jo. fakt jsem nevěděl, co se jako děje, upa, úplně, jenom pro nápad, vlastně úplně jsem smála, je, úplně, je, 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 jako, a ten typ jako <laughs> na tebe, já, ne, nekoukal na šestí jo, právě, no. to jsem jako neviděl, celý, já, já jsem s tím málem na už tím tak pak jsem se na něj podíval, že jo, kdyby mě na mě koukal, musel vidět, co se stalo, ne, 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 to Bylo divný, kámo. On bylo točené jakoby směrem na bar. Prosím, to byla taková ulička. A, to, neštěná. že, a tak, že ona se s ním zastavila, tomu nebylo no. divný. to bylo rychlý, prostě. To, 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 je strašně Ohu, strašně to, rychlý to, bylo. to bylo. To ty vole, to jsou vůbec nečekal, kámo. to je Takhle příběh. Jo, úplně, já jsem fakt jenom jsem jako stál a, a nevěděl jsem, co se a děje. A nechápal co se děje. Vůbec, a rychle se taky, vůbec, to ještě, bylo ještě, ještě, ještě víc šoku než já. A, úplně jsme se dělali srandu, jakože by to byly jenom dva doteky, ona dotek a pak týpek mě by mě vypnul. prostě pim, pim. Ty vole, to je heavy, no. Takže jako když jdeš takhle do Prahy, hodin, tak hodin. se dějou různý věci, no. Praze, Praha, Praze je blaze. Jo, jo, dlouhý, no. no, vlastně. no. Dlouhá ale věci, takže jako včera jsme trošku, a předtím jsme hráli Mario Party. Mm. A to jsem prohrál na bonusy, takže to jsem... Já jsem viděl já jsem viděl staričko Takže to jsem byl vyřízený. <laughs> no, hodně nasranej no, na trošku. Jo, jo, taky jenom, tak protože člověk se snaží celou hru a pak to prostě projede. Mm. No a to a... tak většinou bývá. Jo. Takže takový zajímavý zakončení tohoto týdne, že jsem jako vypustil na firmních, na firmních akcích a v pátek se, včera se dělalo vlastně tohle. Mm -hmm. a, a tak dobrý výsledek. A jinak, jinak, jinak teď fajn, řekl bych, že v babu jsem spokojený zatím, mám tam, uh, teď jsem vlastně v půlce druhého měsíce, příští týden už mám nějaký jako první review, takže uvidíme. A co říkáš na jsi zkušebku? Co? Jsi na zkušebku? Jo, jo, to je moje třiměsíční zkušebka. Klasická protože jsem byl jako i, i posledně s těmi lidmi z bylo to svý strašně fajn, takže to bylo, okay. to bylo paráda. A pak jsme postovali vlastně šilerku, ten týden. A celkově mě baví mě, jak se tvoříme tohle. Je, se, to super. spolu konečně. Mám ten naplňující pocit, že ještě i něco jako svýho děláme. Jo, jo, Teď jsme taky točili ještě epizodu speciální, která ještě nebudeme zatím nic prozrazovat, ale čeká se další content. Kromě týdenního podcastu vás bude čekat ještě další jednoměsíční formát. Trošku to okořeníme. O kterém, o kterém se dozvíte určitě. Asi na konci ještě tohle podcastu, o něm to něco řekneme, protože to bude vlastně, no, jasný, to hmm. prostě bude vycházet vlastně potom tomhle podcastu, to bude vycházet nejdřív. Jo, jo, přesně tak. No. no, každopádně víte, že už čtvrtýho dílu podcastu kreativku. Já jsem si říkal, že to, kdo to uvede, že vždycky to, to uvádím já, No, no, takže. Vidíte teda už čtvrtýho dílu. Number a... four, naše oblíbené číslo. A... přesně tak. A je to karmické číslo. Jo. Což ještě pořád nevím, co to znamená, ale bylo mi řečeno, že čtyřka je karmické číslo. Každopádně... Co Cože? Co s karmou bych. No to no. Jo, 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 ale, ale nebyl, nebyl jaký byla to textu. tak dlouhá stránka, že jsem prostě jsem jako nedostal k tomu, že vlastně co to je. Hmm. Jsem jako z toho nepochopil, protože to bylo moc dlouhý a neměl jsem čas často číst. Každopádně ještě na začátku bychom rádi poděkovali opět za, za pozitivní pohlasy, ohlo, pohlasy ohlasy na, nice. na, minulý epizody. Vlastně. Teď, když to vlastně točíme, tak vyšla druhá epizoda teprv a vyšel nám taky, jak si říkal, Krátý shorts. shorts, krátý pci shorts, to bychom chtěli udržet, že jednou, dvakrát ještě mezi těmi podcasty budeme vydávat vlastně krátký sestřihy z těch podcastů, krátký úseky, krátký témata, pro někoho, kdo nemá úplně čas si pustit celou epizodu, tak. A nebo právě, že na pro lidi, kteří který na to můžou random narazit a prostě hmm. dostat se tím k tomu, že si poslechnou celou epizodu. Takže je to fajn, nezapomeňte nás sledovat na všech sociálních sítích, jako Instagram a TikTok hlavně. Tam postujeme Reels a právě, a že taky tady ty krátké zestři. A samozřejmě lidi, co třeba jenom poslouchají na Spotify, tak se na to můžete na YouTube kouknout i s obrazem. Přesně tak. Vidíte na naše sladěné fity. Je to tak. Já bych rád jenom řekl, že Uh, Takový jako, příběh. Já jsem tě to vlastně říkal, že by hmm. hrát o tom. Měl jsem ve středu, jsem si extrémně hochu vyčistil hlavu, ale fakt brutálně. Ve čtvrtek, ve čtvrtek. Jel je jsem, důležitý. Jel jsem, jel, jsem, jel jsem, měl jsem fakt celý den, že jsem byl pryč, že hmm. jsem jako v 9 ráno odjel a v 6 večer jsem se vrátil, bylo strašně super. A jel jsem právě, že do akci tím i napojit vlastně to, že, my, že jsme vlastně jednou si tady říkal, že dávám šanci mladým lidem. Takže vlastně, co se stalo, bylo to, že Benjamin Pánek, což je kolorista. Člověk, který, Benjamin. První Benjamin, v přesná, tak člověk, který právě taky barví klipy, právě Honzovi Strachovi, ke kterému jsem ho právě dostal a tak, tak prodával svůj starý počítač, protože má nový komp. A já jsem ten počítač by koupil od něj a dal jsem ho právě Youngstrovi, jako mladému střáčovi, který vlastně teďka jakoby mi pomáhá dělat nějaké věci pro DNA a zároveň na Kachenovi a tak. Takže jsem právě že jel do Loun, což je odsud asi hodinka. A potom jsem mohl jet zpátky jako do Prahy a na na dálnici na Liberec a jet, pro on hmm. ten střihač. Ale říkal jsem si, že si kámo vyčistím hlavu a že si pustím dobrou hudbu. Tak jsem to prostě vzal přes ty prdele, jakoby. přes ty 90. přes obce. A ochu, úplně brutálně jsem si pustil, mám road trip playlist, kde jsou takové písničky, jak. Country Ano, ano, z animovaných aut, pamatuješ si auta? Ty, jo, jim, ty? Jo, tak tam, jak to Life is the Highway, tam mají písnička, tak to přesně kámo tam mám taky. A všechny tady, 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 tady jako kytarovky, country a tohle, to jsem si pustil, otevřel jsem si jeho kámo, a svítilo slunce a jel jsem kámo. Bylo to nejlepší, jako na vyčištění prostě hlavy. A potom jsem ještě měl. Já vidíme, takovou... vidím, jak jsem byl přesně potom. Tý... Jo, jo je po těch, przy, těch tam to má jenom. A úplně, ještě... a, úplně, nejlepší, že jsem ani jako nehnal se. Fakt jsem měl tu 90. Prostě víš, co vedle... Já tam vedle. Mě tam předjížděli nervózní typce prostě ve suvečkách, v, B v bavoracích, který to projíždí prostě 120. A já tam těch 90 jsem si úplně jel, koukal jsem se kolem sebe. Pak jsem do, obce jsem, do obce jsem si zpomalil, víš, co. Teďka tam šel nějaký děda. Já říkám, ty vole, kam jde s tím vozíkem, víš, co, a úplně jsem si říkal, ty vole, ten tam má nějaký. Ježiš, a úplně jsem. Dal jsem mu backstory, jsem jel a každý mu člověku který jsem viděl tam někde, se bojí dali dva lidi, mm. a tak jsem si představil ty backstory kam úplně. A pak jsem extrém jako vypnul a úplně jsem jako povolil všechny takové ty smysly, že jsem vůbec nepřemýšlel nad tím, nad čím přemýšlím, nebo tak jsem to nechal úplně plynout. A to extrém. A pak ještě na završení, tak vlastně já jsem v uh, před desátou vyjížděl vlastně z domu. Asi, já nevím, v jsem se dostal do vlastně těch loun. Pak jsem ještě teda, kromě toho, že jsem jenom vyzvedl ten kontakt, jsme jeli, a to tady chci radšadout, že jsme jeli s Benjaminem, do loun v kavár, do kavárny, jmenuje se to Skald Coffee, mají i Instagram, dám ho do videa a mají kámo, popíče kávu. Fakt extrémně dobrá káva, jako se někdy budeš prostě v okolí loun, nebo tam směrem jako na ústí. Někdy třeba leží ne kámo, tak třeba na nějaký výlet, jako tam, je pěkná, tam je pěkná příroda kolem a jsou tam jako dobrý památky. Takže jako kdyby se tam někdy jel, tak v lounech, prostě na náměstí, fakt popíče kavárna, jmenuje se to Skald Coffee. A dělá to právě, že kamarád do toho Bena to má, a on normálně trénuje MMA, jakoby, nebo je prostě trenér jako v gymu, nevím co přesně, a bokem právě, že jako takový vypnutí od toho gymu a tak, tak prostě miluje kávu a má tam fakt Vždy dobrou kávu a měl tam nejlepší cheesecake, co jsem kdy měl. Tak takový, protože on nám to vysvětloval, že nemá cheesecake, jako lidi do něj dávají, uh, tam má je patří jenom mascarpone a oni do toho lidi dávají, ale ještě i, myslím, že smetanu říkal hmm. nebo něco, aby to bylo takový to tuhší, aby to bylo pevný. Ale to se tam nemá dávat. Tam se prostě má dávat jenom to aby to bylo právě krémový. Jakože správně. Ne. Takže ono je to takový, že to nemá úplně jako jednotný tvar, jak ty hezký cheesecake, prostě hmm. víš to, s kavarem tady v Praze třeba. Že to je takový, takový, jako, takový prostě to různorodý, ale je to strašně dobrý to bylo. Jak to bylo taky krémovější najednou, že to prostě nebyla ta, Tuhánem. No koukám, že se to vyloženě já, užil. jsem si to užil, a já mám rád, brutálně jako čískejky. A ještě k, tomu to Chesa bylo, kake. ještě k tomu to bylo se slaným karamelem nahoře, takže to jsem si k brutálně a dal. A ještě kafe dobrý. No fakt jsem si ujebal a ještě k tomu prostě popíči kafe. A fakt jako dobrý, takže doporučuju lidem, kteří jsou z okolí, nebo pojedou třeba pro, jak jsem říkal, v okolí Loun, jsou hezký památky, jako je hezká příroda, tak si určitě v Lounech dejte ve kafe. kafe. No a každopádně, jak jsem potom přijel do toho jablonce, tak jsem přivezl tomu střihaču ten počítač, a teď říkám, hele, a věděl jsem, že jako my taková grupa, která felíme na Discordu, zdravím fela z Discord, shoutout, tak vlastně oni jsou všichni tam z okolí. Takže já říkám, tak co tady ten, ten kousek? A on jo, jo, tak jedem za ním, a jo, tak jsme jeli za druhým. A teď říkám druhý, kámo, jedem ještě za Filipem, to taky bylý kousek, tak jsme jeli za třetím. Teď jsme byli, já a tři lidi v autě, jeli jsme na burger, tak je dobrý burger tam v Jablonci, ale už nevím, jak se tam jmenoval ten podnik. Nemůžeš dát Tady můžeš dát a pak jsme jeli ještě za týpkem, protože máme vlastně ve skupině týpka uh, uh, Petra a on uh, mě, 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 je fakt jako, že mu je, já nevím, a několik mu je, teďka, ale je takový, jakože v rozmezí od těch 16 hmm. do těch 20, něco takového. a týpek měl nějakou prostě špatnou hmm. rakovinu a chodí o berlích, jakoby, a je takový, že se mu zastavil růst, jo, hmm. asi 150 cm, jako, ale úplně frajer, prostě, mu říkáme rychlá nožka, ale fakt jako je frajer prostě takový, že si z toho dělá prdel a tohle, hmm. víš co a právě, že tam za došel pod ty, pod ty, schody, pod ten panelák, hmm. protože on moc prostě nepochodí. A takže jsme tam tak stáli, kámo, partička, protože bylo to strašně divný, že jsme tam byli ti lidi z Discordu prostě seděli, kámo. Real life. A bavili jsme se tam a stali jsme tam jak gang před prostě panelákem, víš co, jako by, a bylo to strašně divný, ale strašně dobrý zároveň. A Už si neviděl jenom jako ty ikonky, prostě, A extrémně no. jsem prostě vypnul, jako fakt, pokecali jsme o věcech a tak, a pak jsem jel prostě ještě hočku domů autem jsem ten prostě 4 hodiny strávil v autě a 4 hodiny jsem tam strávil s a on, bylo to fakt dobrý. Takže jsem jenom chtěl říct jako story time, že pokud, uh, já jsem zrovna měl takový jako fakt těžší období, skrz to, že tohle je prostě moc, moc, moc. Prostě. Takže pokud prostě jste overwhelmed že ze života a tak, tak si prostě vymyslete nějaký úplně spontánní. Že vlastně ona ani nebylo v plánu to, že zajdeme na ten burger a že tam budeme jako felé a tak. Že prostě to všechno vzniklo jako extrémně spontánně a bylo to dobrý. Takže pokud se cítíte na píču v životě, ať už děláte v kreativě nebo v biznesu nebo v čemkoliv. Někdy to může být trošku hodně overwhelming. Jo, jo, tak někde je prostě dobrý jen tak prostě si vymyslet ze dne na den jako trip a prostě odjet a prostě vypnout od všeho. A hlavně mě teda osobně hodně pomáhá vypadnout jako z toho města tady. Já prostě... Ty jsi vesničán, ty se potřebuješ Za první jsem vesničán, ale za druhý... Já tu Prahu fakt mám, jako jsem rád, že Praha je město, který mi vlastně umožňuje to, že můžu pracovat a můžu se živit tím, co mě baví ale mě prostě nebaví jako ty lidi tady v tom městě. Mě to jednou popsal kámoš, extrémně je dobře, že, že, mu to město je to přijde, uspěchaný. že mu to město přijde ledový. Je ledový. No že tak... prostě všichni, jak jsou uspěchaní, tak prostě řeší jenom to svoje a jako by vůbec nemají ohled na ostatní a hodně to vidíš třeba v dopravě prostě. No jak lidi jedou a prostě, dopravě. prostě všude každý musí být první vole a tak a je to prostě jako fakt nevím no, jakože to je takový, že prostě říkám, jsem rád a extrémně si vážím toho, že si tady můžu dělat to, co mě baví a že se tím můžu živit a že jsem prostě za tři roky, co tady žiju, nemusel jít někam jako do práce na nějaký úvazek nebo tak, ale prostě to město jako takový, jak tady všichni vlastně jenom řeší tu práci a nemají čas na to jít prostě, já nevím, si jenom tak prostě pofelit, prostě všichni všude spěchají a tak. A tak jako já to baví. sám i viděl na, na tom, jak se vydáme my dva, že? Jako, že teď jak máme podcast, tak se vidíme jednou týdně, no, no, no. je to úplně v pohodě, ale taky jsme měli období, prostě, když jsme spolu zrovna neřešili žádný projekt, že jsme se taky neviděli prostě pár týdnů. Bylo to tam. Ale, ale furt pár týdnů, no, a ne kamo, nevím. Chápeš, to netřeba ale jako, rok. Z, z, no, co, samozřejmě co ale z... no my jsme se ještě viděli, protože máme takovou grupu jakoby přátel, se kterými no. se scházíme, ale prostě já to myslím celkově, víš, jakože i mě prostě, já nevím, právě mi na nebo spíš takhle, ty vystresovaný to město, ty prostě po ulici a tam je no. no, prostě tebe x vystresovaných lidí nemáš to vůbec jako dobrý pocit, že mě třeba říkal tohle to strašně dobře jeden kamarád na příkladu, že byl, <laughs> žel že do Amsterdamu a tam prostě hmm. hulil a byl tam hůby a tak a potom někdo na to odvětil, že, že my jsme, člověk, u kterého jako by moc jako, nebo jako všeobecně není známý tím, že by jako hulila tak, tak my jsme mu říkali prostě, no víš co, prostě tu se tam můžeš taky prostě zhulit a tak, víš co, a tohle z toho. a on říká, a on říká, no kámo, já nevím, já nevím, co to se mnou udělá. A ten druhý člověk, který už tam byl, tak on mu říká, Kámo, tam ti nemůže z toho být špatně, protože tam jsou zelení všichni a všichni jsou nejvíc v pohodě. A všichni jsou vyčilovaní. Není, není to tady, jak se divá se Přesně tak, kdyby se tady někde prostě, víš, co, tak ti to můžou dělat stavy, protože vidíš ty lidi, jak jsou otrávený, Některý, ne všichni samozřejmě, ale většina z nich, prostě vidíš ty otrávený, kámo, hmm. nepříjemný lidi prostě v obchodech, kámo. Já mě se ještě nestává. Já si, nemy, já si jakoby nemyslím, že to je vyložené jenom, jenom Prahou, protože. To si taky nemyslím. Celkově, když se to trošku tak vyznělo. Ale celkově, když se i zeptáš uh, lidí z ciziny, teď jsme vlastně, měl jsem to na angličtině v Bablu, tak prostě tam lektorka používala Reddit, což je rozuměl že používala Reddit, tak používala tam přesně, tam byl jeden, jeden článek na, na to, jak cizinci vnímají Čechy, že to byl prostě thread, kde jo, plánuju jako naštívit Česko, co so bych měl vidět jako o Češích. Mm -hmm. A fakt se tam strašně opakoval furt. No, jsou často takový prostě jako šedivý, vystresovaný, jo, tak. jsou úplně jako nulový, jako mood, prostě otrávený, když cestují v MHDčku, tak to vypadá, jak kdyby tě chtěli zabít prostě. Zombíci prostě. Ne, no, je, je to takový zombi mood, no. No, zombi prostě a to je jenom důkaz toho právě, co si taky myslím a vnímám to tak, že to tak prostě je a že to je prostě, občas je to prostě tumač. když prostě člověk jede právě třeba tu tramvají nebo hmm. busem, že a občas jezdím busem opak metrem do kanclu a prostě ty vole, prostě to vidím úplně na těch lidech. Jako jo, vidí, vidí, strašně vidíš, úplně. Je ten to jako stres je... no? a teď jako samozřejmě víš, jak klasický jako český zimy, že jo, kort v Praze, no, to šedivo, no. úplně jo, totálně, jakože šed, jenom šedivá paleta a do toho, teď aspoň nevidíš jako ty, ty obliče skyslí, protože máš všude roušky, že jo. No jasně jo. No. A jako ono se tomu jako lehce člověk poddá, tady já nevím, nevím jak to popsat, ale podle mě je to, i, je to hodně i tím počasím, prostě tak ještě to mě diví. není něco, co bychom mohli změnit, protože říkám, vůbec, že tán, řešení je prostě v tom se jen tak spakovat a prostě odjet, víš co. Proto hmm, je tak často jezdím prostě za rodičema na Moravu nebo tak, protože prostě tam je to takový úplně jiný prostě. Jako neříkám, že by tam byly lidi nejšťastnější na světě, ale minimálně aspoň jako... Tak tam je to však. tam, je to, mý, mý tam potkáš, po, ještě k tomu, když bydlíš jako na dědině, na dědině, jak my bydlíme, nebo jako rodina, hmm. prostě rodiče bydlí jako na, na vesnici. Tak tam to vidíš, tam prostě vyjdeš do ulice a prostě všichni, čau víš co, tohle je to, no, tak jasně, menší, menší komunita zná to no, se. No, no, no. A jako ten život je tam takový prostě jako pomalejší, přijde, no. že prostě Češi, jakoby, nevím, jakmile lidi neznají a jsou jako cizí, si, tak mi přijde, že nejs, tak, tak se strašně, ne že boje, ale prostě jsou takový hodně jako, jsou plavší prostě. A hmm. uzavřený. Že jakoby prostě dneska, dneska, no. Měli jsme tady dneska, jsme nahrávali ještě tu speciální epizodu, tak jsme tady měli hosta, který opak ho pak uvidíte a on je přesný, jakoby opak. On se snaží být jakoby happy a úplně jde naproti. Prostě pozitivní jakoby, vlna. Pozitivní vlna a prostě když jde naproti nějakému cizímu člověku, tak je mu hned jako, než je otevřený, ale prostě je na něj příjemný. Není na něj zbytečně nepříjemný a přijde mi, že Češi to mají úplně naopak, jako většina prostě. No, že jsou prostě zbytečně nepříjemné. Zbytečně je jako tam trošku ta melancholie, že se hodně v tom utápíme rádi. jako no, Češi. No. A to není jenom pravda, to jsem tím jako nechtěl říct, jenom říkám, že tady v té Praze je to extrémně. jako No, tady vidět. To je to ještě. A jako... na, mě to, na mě to tak působí, protože prostě ta, po je to no, daný taky. Žiju tady prostě tři roky a nějak to město zatím na mě působí. A je to krásné město, jak vašek říká, prostě krásný historický prostě prostě centrum, jsou tam všechny budovy, ne, budovy, jakože historické a tak jsou prostě krásné a v noci Praha je úplně nádherná, že? Vašku? <laughs> už všech souhlasí, Vaška bolí hlava dneska. No, už ne, potom co jsme dostali i balkin, tak... Potom jsem ti jsi... hodil ten prášek, tak ne. <laughs> no a prostě jakoby Praha jako sama o sobě je krásná, ale ty lidi v ní prostě jsou takový, jaký jsou. A to, že prostě Praha je primárně město biznesu a prostě kšeftu a umění a tak, tak prostě nějak to jakoby... Tak jo. No. Ale asi už to nechci rozebírat. No, to je to hodně rozvážně. Já, já jsem se rozvážně jako hodně, no už. Zbytečně. V pohodě. To, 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 je tak, to je, to je jak, jak, jsme říkali. Jsi ten vášnivý, já tě budu vždycky nějak jako krotit. Ta kreativní duše v tobě to je Tak já jsem si chtěl a... rozjet takhle aspoň na, na začátek, protože Půjď vidíme. Podle mě jsi to řekl krásně, já rovnou můžu asi nastolit první téma, když si vypneš moni. <laughs> já mám brnění a dáme jídlo se nás ptá, jestli, ne, dáme jídlo mi říká, že objednavka je na cestě, sice už ji mám rovno tady, ale to nevadí. Nevadí. Zpravte si aplikaci. Půjde dál. Dobré, na stole asi to první téma. No. Což je rovnou, jak jsi začal, o té chvaltické Praze a že je to město biznesu. A teď nám přišel vlastně i dotaz dneska, jak je to se začátkem v kreativním biznesu. Podklad se nám dva dotazy, naše začátky v kreativním biznesu a jestli je vlastně v, v kreativním biznesu prostor pro mla, mladý lidi. A co jsem tomu konkrétně do pro mladý kluky, nevím, nevím proč. To, <laughs> to bylo že jako jak jsem myslel na ten dotaz, na jako že... 12. <laughs> <laughs> to je pohoda. To je pohoda, přesně. To je pohoda, no. Do kreativního biznesu je to pohoda. Takže... Ale zase... asi to bylo myšleno jako mladí lidi, protože... Jakoby, co, jako z, to, toho mám chápat, jakože, je, jakože že teďka do biznesu jdou jenom jako mladý holky, nebo jak to? Já, asi jako, chápu, že on, bylo, bylo to myšlení celkově, když začínáš uh, v tom kreativním biznesu, tak jestli se dostaneš, jestli jako je tam prostor pro mladý lidi, jestli prostě, no nejsi, nejsi, jako vys, takový, jestli nejsi prostě těma seniorama. Já a ještě tam bylo v závorce, tam bylo v závorce nejenom pro tiktokery nebo něco takového. Jo. No, no. By, jestli mladí lidi mají prostory jinde než právě u toho TikToku, co jsme, to jsme zmiňovali, jo, že agentury si najímají jo, jo. vlastně mladí lidi pro ten TikTok. Jo. Tak začni, já jsem teďka se rozvášnil, no, roz, strašně to je se strašně rozvášnil. Jak a... jsi začal v kreativním Já jsem začal, začal part-timem v, v agentuře na sociální sítě. Že jsem šel úplně, úplně jako od spodu, že jsme, že jsme dělali sociální sítě pro malé a střední firmy. Uh -huh. Takže můj začátek byl takový, že jsem dělal sociální sítě třeba pro Kovošrot. Ne, nebo pro LDNku. Ty vole, Ok. A bylo to co takový hrozně rychlý, že můj veškerý brief byl tady máš webovou stránku a je potřeba udělat ten postplan prostě o 12 postech třeba. Uh -huh. A jediný materiál, který jsem měl od toho klienta, tak byl, byla prostě ta webová stránka. Ještě by tam pomáhali jako ostatní soušlové, to bylo jako v pohodě, měli jsme tam dobrý tým. Ale to bylo všechno, takže já jsem musel jít udělat pro ten post grafiku, kopy a idea vypublikovat ho a ještě ho zasponzorovat. A teď vím si, že jsem dostal na ten kovošrot konkrétně, tak jsem dostal takovej úplně fakt jako totální shit web, kde nebylo nic, kde byla jenom adresa toho kovošrotu a co to zhruba je. A teď jsem na to měl vyplodit prostě šest příspěvků a prodat to lidem prostě jako na Facebooku a ještě to zacílit na lidi, kteří by mohli jako chtěli kovošrot. Takže jsem si úplně říkal, jak to vymyslím, že? Takže potřebujete jako se zbavit tohodle a tohodle a teď jsem to tam jako začal nějak jako vymýšlet, ale bylo to jako ostrý, no. Ten, jako ty, ty, první těžký klienti relativně, který ti poskytli úplně nulovou informaci, který navíc sotva ví, že to, že ty jejich sociální sítě existují. Mm. Třeba, nebo ta LDNka, tam jsem to musel udělat takovým způsobem, abych vlastně přesvědčil ty uživatele, že je v pohodě dát, ty své blízky do té LDNky, že tam se o ně dobře starají, a že, že tam mají dobrý program. Takže jsem tam dával. Všechno se Shutterstocku, bohužel, protože podklady nebyly. Snažili se to, aby to vyznělo tak, že to vlastně není hřbitov, ale když jsem se podíval na fotky ty LDNky, tak tam vypadalo to, Jak to tam to Vypadalo jako tak to vypadalo totálně jako hřbitov. <laughs> Takže jsem šel na že jo. A ve fotobance jsem prostě našel to. Našel nějaký... Hezký fotky. Hezký fotky. Reprezentativní. Reprezentativní. Aby to vypadalo tak, že to vzdělává, že jsou tam ty lidi v pohodě, že tam mají nějaký ucelený program. A nesralo tě, že jsi věděl, že prodáváš kámo něco, co to není? Štvalo, štvalo mě, štvalo mě to, štvalo to začátku. Ale udělal jsi to, protože prostě pěný, Ale... protože jsi potřeboval přežít. Taky, já to jsem ještě dělal se kruťáka na půl. Taky dobrý. Ch, ch, taky dobrý. Ale spíš... Ty máš celkově, bych řekl, zálibu v tom mít vždycky dvě práce najednou. Jo, to já mě. jsem vždycky, no, takhle byl. A to, to jsem ještě studoval, že Hmm. To byly jako ty úplné začátky, kdy jsem kombinoval 24, 24, hodinovou směnu, pak jsem šel na přednášky a pak jsem šel třeba ještě do té práce tvořit. Byl jsem fakt jako třeba po tady tom, to bylo třeba pondělí, úterý a byl jsem vždycky úplně jako vyřízený. Ty, Ale ještě zpátky k tomu pointu, jak, jak jsi říkal, jestli mě to štvalo, že prodám něco, co tak jako není. Jo. a Pohledně tady těch jako principů v té tvorbě, Jestli se třeba držím tým nějaký tým morální stránky nebo něco, tak teď už ano, protože už je tam nějaká větší volba s tím, že už jsem nějakým způsobem pokročil, ale na začátku to tak moc nebylo. Hmm. To se nemělo se vybranou, no. A taky jsem se chtěl naučit. Hmm. Takže úplně... Tak jsem udělal pospláné LDNku. I s grafikou. Když grafik dělá grafiku, to jsme, to jsme zmiňovali v minulém <sík> díle. A to, to byl ten začátek, no. Je to... Není to tak, že by ten kreativní svět byl uzavřený mladým lidem, což právě naopak, podle mě. Jo, určitě. Že ty, ty mladí lidi přináší ty fresh nápady a dneska jako díky TikToku a internetu prostě, když jsi kreativní, tak prostě můžeš prorazit. Co se týče toho kreativního biznisu, jako třeba firmy, agentury a tak, tak jde o to jenom trefit tu správnou notu a urvat to prostě chtít to, chtít to udělat, chtít se prosadit, mm. je to o té vůli neuhnout, protože já, když jsem vlastně se rozhodl, že půjdu do agentury, na full time dělat, co už to bylo 2019, tak jsem skončil na vejšce, nedodělal no. ne, jsem tvůrčí psaní, protože už jsem se učil jenom o literatuře, ale už jsem měl zájem o marketing, ty pozveš na fotku, <laughs> už jsem měl zájem jenom o marketing, mm -hmm. a tím pádem už jsem si řekl prostě, půjdu all in, nevidím smysl v tom dodělávat literární věžku, protože bych skončil někde v knihovně nebo něco a uh -huh. už prostě nedalo mi to smysl. A takže jsem odešel z té výšky a byl jsem teda, musel jsem si najít full time job jako social media manager, s uh, pár měsíční zkušeností, part timeovou, kde jsem dělal uh -huh. socky pro kovo a podobně. Pro LDNku. LDNku. <laughs> a s trošku jako psacím backgroundem, uh -huh. ale... Pracovní zkušenost, jako full timeová jsem měl nulovou. A všude prostě na tady ty, na pozice tady, ty, na social media, na vstup do agentury, chtěli aspoň jako minimálně ro, rok zkušeností, dva roky zkušeností. Zkoušel jsem je i na copywritera v seznamu, kde bydovej mi dali papír na korekturu, tak já říkám, tak to, to je super, já nejsem korektor, že jsem, říkal jsem si, že budu vymýšlet texty nebo něco, tak jsem to jako něco načmáral, vršel jsem, protože... <laughs> trošku jsem si to představoval jinak, no jestli, ale v pohodě, ve finále já nejsem copywriter na full, takže... Ale mohl bys být podle mě. Takže jsem, děkuju, to asi Já jsem, ne, jako fakt no cap, jako já si myslím, že některé texty, které děláš ať už k našemu podcastu nebo celkově, co vím, tak vím, že podle mě jsi dobrý copywriter. Tak spolu jsme psali ten scénář, ještě scénář hře, keře, jo, no, no, jsi viděl mých textů hodně. Plus jsem vlastně textoval ten měsíc to Dynamo. Hmm. A tam jsem textoval hodně. Je to tak. Takže to jsem rád, to, to si vážím, že se ti líbí moje texty, to, to vždycky, yes, yes, yes. vždycky je to super pochvala to slyšet. No jako trošku si to vrací všechno. No, jako úplně, úplně jsem ve finále začínal. No, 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 je to tak a skončíš u mm. toho, já to vím. To je přesvědčený. No ale ještě se vrátím k tomu pointu, uh, že to je o té vytrvalosti, jestli se chceš někam tak dostat v tom kreativním biznisu, nebo jako začít spíš, neříkám, že bych jsem se já někam dostal, ale prostě. Uh, byl jsem v tom seznamu, to nevyšlo. Ale říkal jsem si v hlavě, že prostě stačí jenom jednou, až se ty dveře budou zavírat v té agentuře. protože hodně Agentur mi zavřelo dveře, mm -hmm. tak já potřebuji tam dostat tu jednu nohu. Mm -hmm. A jakmile se dostanu do té jedné agentury, kde to rozjedu ještě víc, dostanu do svého portfolia další značky, tak to pojede. Mm -hmm. Dostal jsem příležitost v jedné agentuře, vydržel jsem tam rok a už se to rozjedlo dál, ten vlak. Už jsem pak vlastně yes. šel do další, začal i freelance věci dělat, nazbíral jsem si to portfolio těch značek. Pod, uh, a, a jo to. Už to pak už, pak už to jde samo. Mm. Ale ten začátek byl prostě nejtěžší, když jsem fakt vyloženě měl nula korun na účtě, spal jsem u rodičů na gauči a jediné, co jsem myslel je, jak to, jak to zvládnu. Jak to udělat, abych se dostal do té práce. A ještě zůstávám ještě ten sekuriták part time, teda to je pravda. Mm. Ne, ani ten ne. Už ani ten ne, to už jsem kvitnul. Jo, jo, Už jsem, protože natolik už jsem s tím nebyl v souladu, že už jsem to potřeboval kvitnout. Takže jediný co, tak jsem prostě myslel na to, jak jít dopředu. Hmm. A to snad odpovídá na tu otázku, že důležité je najít to, to, co tě baví samozřejmě, ale... Jít si zatím prostě. Jít si, jít si prostě přes, ne, že přes mrtvole, ale jako, že Ne, méně, to je to, no. ne, ta výdrž prostě. No však jo, no však proto říkám, jít si zatím přes mrtvole. No, musíš být, musíš být prostě odolnej. Neřešit nic prostě, jít si zatím. A... Je to tolik projektů, co jsem já zkoušel, nevyšlo. Mm. Takových věcí, co mi v životě prostě jako v, té, v tom kreativním biznesu nevyšlo, to je nespočet. Ale už jsem to říkal tobě několikrát, protože ty vždycky si, vždycky, když jsme ještě nesme zakládali podcast, tak si říkal, no a tohle jsme nedokončili a tohle, tohle vyšlo jinak a tohle. Já říkám, jo, je to OK, tak tady ty věci nevyšly, nevyšly, nevyšly ale je důležité nikdy nepřestat. Jo, je to tak, no. Protože, já říkal to Kevin Hart, prostě je ta cesta ven, dokud to furt zkoušíš a jdeš, jdeš naproti, tak to prostě A tak otázka, plapne. v čem to jako je, protože já nevím, zase jako, prostě to, že tady děláme nějaký podcast, je to fajn, je to v pohodě, je to super, ale prostě furt mě jako štve, že jsme neudělali to, co jsme rozdělali prostě. Furt někdy jako vnitřně, jo. mě to štve, protože a, a říkáš, to, že to, Je to rozdíl, prostě uděláš podcast, jakoby, který je nějakým způsobem jako jo, fajn, něco tady tvoříme, něco se jako tady prostě povíme, ale mě by prostě pořád mnohem víc jako udělat třeba tu hru. Já vím. Protože je to mnohem jako složitější, větší projekt prostě a je to fakt velká věc. Jakoby. Jakože velká věc, ne, jako samozřejmě věřil bych i tomu, že by se z toho stala velká věc celkově z té hry, ale to velká věc, že to je prostě velký, komplikovaný projekt a mnohem víc jako mě to láká to jít udělat, a bavilo by mě, bavilo, tohle mě taky baví, ale jako by bavilo by mě hodně jako, s tou hrou nějak polemizovat a dělat, ale zase dopadlo to, jak to dopadlo. Ale jsme to nezavřeli ještě úplně, jako Ten projekt, ten projekt není zavřený, ale prostě taky toho nemáme úplně málo a je to trošku jináročnější náročnější projekt, jako finančně a všechno. Mm. A čas, buď jako velký obnos finančně nebo i ta časová rotace prostě je nadměrná, jak říkám. Buď je to čas nebo to jsou peníze. Nesíhal jsem psát ten scénář prostě. Mm. A pak když už má, když až už víc věcí, najednou, a, tak prostě psát pak i ten scénář, ne vždycky se ti na, na to najde ta kapacita. I když máš ten, ten volný čas, mm. tak už ta energie na to není. A proto, proto první asi jako, s tom, že je to jsme paluze. si našli lidi až potom jsme začali říct scénář. Měli jsme první dopsat scénář a pak řešit lidi, protože když chceš točit film, vždycky napíšeš první vole scénář a pak teprve hmm. začneš schánět věci. Ale tak to prostě chyby jsou toho, abychom se z nich poučili, což znamená, že přesně není nikdy vyloučeno, že v budoucnu někde ten scénář se dokončí a pak prostě najdeme třeba nový lidi, kteří to udělají. Já samozřejmě doufám, že zrealizujeme scénář na tu po povídku. No, pro lidi, co nejsou v obraze, až co se nejsou. Tak jak jsem studoval tu literární školu, tak jsem napsal povídku jménem Růže. V krátkosti je to o, tom, jak... Chci říct lidem, o čem je ta povídka. V, krátkoci, v krátkosti, je to prostě o týpkovi, který si prochází rozchodem a jednoho dne se probudí ve svém bytu a zjistí, že jeho slečna odešla. A jediný co tak jsou tam jako známky některých věcí, co se mohlo dít. A je to trošku propojený se, se snem a týpek jako se s tím potýká, zjišťuje, co je sen, co není sen a no, no, asi tak to Spíš to je takový průchod jeho jako, jeho vnitra, spíš hmm. bych řekl. Záleží, to hodně se to upravovalo, potom od té povídky se to hodně upravilo, protože první se to způsobovalo jako krátkému filmu a pak se to způsobovalo vlastně hře. Ja. S tím, že jako, Takže já bych pořád rád udělal do, tu hru, do potom, filmu. no, že třeba uděláš hru, a pak tomu ještě natočíš ten krátký film, který třeba dovysvětlí něco, co ta hra prostě nevysvětlila, chápeš? To by Ve finále najdem connection pro tady ty dvě věci, ty jo. Jako jo, to si myslím, že určitě se tam dá najít. Nebo prequel, víš to, nebo hmm. sequel, prostě něco, jako se s tím určitě dá udělat. Jenom právě otázka, jsou peníze nebo čas, no. Ale tak já tomu věřím, že se to ještě někdy stane, prostě přesně stačí pořád jako pušovat vůči tomu trošku, no. Hlavně nikdy nepřestat, to je, v je ono. Hmm. No. Takže to je ta rada pro všechny mladí, co se snaží začít v tom kreativním biznesu. Úplně odbočili. Ale úplně. úplně jsme odbočili. Jo, jo. Ale to je tak, to je klasika. Prostě go to for je náš Prostě go for it, Jestli prostě cítíte srdcem, že to, co děláte, je to, co jako vás baví a to nás naplňuje, je to něco z kreativy, Nebo prostě něco už z toho je, je z toho biznisovějšího, ale pořád yeah. to patří do té kreativy nebo celkově cokoliv cokoliv v životě asi cítíte, že to je, to je, to co bych chtěl dělat, co mě fakt bavilo, tak prostě go for it, pušujte to a nikdy nepřestaňte, to je to důležité. Taky já prostě jsem začínal pak rok 2011, 2012, když mi bylo prostě 14, 13 let, tak jsem prostě viděl na YouTube, jak lidi dělali právě edity z Call of Duty, z CS a tak. Jsem si řekl, že to zkusím taky. Stříhal jsem třeba... Jste John učil jsem se, učil jsem se třeba, no, Učil jsem se třeba rok, první, pak jsem se na to vykašlal. Začal jsem dělat prostě grafiku, měl jsem období, kdy jsem dělal hudbu, měl jsem období, kdy jsem jako, že jsem Já jsem chtěl na... že ten tvůj track, vašek mi ho chtěl pustit, ale nemohl najít. A víš ježiš. proč? Já jsem ho nemohl najít, a víš proč? Protože zmetek jsem na jen do telefonu a vymazal mi ho. On tam má moje, nějaký takový ptákoviny, ale... Ale já je proti tobě nepoužívám. Tak... já jsem v životě nepustil nikomu a ne, kámo žádnou... Ale Lukáš, ty vole, to je z našich nejlepších kámošů. No a když co? Já, kdybych to ty vole ukazoval nějakému uhlavnímu tvému nepřímu... No já bych to možná pustil tady tady na podcastu, ale... no, asi tak, vole. Ne, je to pičovina, za kterou se stydím, ale to není, to není součástí toho, o čem Já jsem to, kámo, byl, vole, jeden výlev, vole, špatného večera. Hmm. Co, co jsem tím myslel, je to, že jsem si vole, jednou jsem si prostě řekl, že si koupím takový to MPCčko, víš, ale jiný, to bylo takový prostě special, mm. že si na tom, že to mělo prostě třeba 64 tlačítek a ty jsi to přes Ableton mohl nalinkovat, že každý hrálo nějakou hudbu yeah. a tak si na tom hrál, víš to nějaký pičojenky. To bylo rok 2015, 2014 byl takový boom, že lidi dělali remixy, mm. že hráli prostě yeah. různé písničky na to a tak tak to jsem koupil od nějakého frajera, prostě bazarový, a hrál jsem třeba tři měsíce, na to jsem se učil, pak jsem se na to vysral, prodal jsem to. Mm. Já jsem měl takový, že jsem hodně ty věci točil, jakoby, ale právě třeba v roce 2000. Věci, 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 točil, než si začal věci točit. Přesně tak. V roce 2016, 15, tak já jsem si potom uvědomil, že vlastně předchozí tři roky jsem to měl vždycky tak, že třeba půl roku jsem stříhal, pak jsem dělal třeba tři měsíce grafiku, tři měsíce tu hudbu, pak jsem tryhardil CS, chtěl jsem být nejlepší CS hráč, pak jsem vole, zase se vrátil k videu a vždycky jsem si všiml, že potom se mi tam začal dít jako pattern, že jsem se vždycky vrátil, že jediná v, věc, ke který jsem se vždycky jako zkusil bylo vrátit, zase bylo video, byly ty edity a tak. A tak jsem si prostě pak řekl, zkusím kameru tohle a furt jsem prostě do toho, a pak, pak už teda jako nastal, když mi bylo 18, tož bylo 2017 rok, tak tam jsem fakt jako začal do toho jet, že jsem dělal už jenom video takže jsem prostě chodil do školy, hrál jsem hry a, do, a dělal jsem video. To byly takové tři mm. jako hlavní věci, co jsem vždycky jako dělal. A pak už prostě jsem měl bombi, A prostě jsem furt jako pushoval, furt, furt jsme dělali nějaký klipy, pak jsem se poznal i s Vaškem, a to byly furt nějaký klipy, aftermovíčka z klubu, všechno možný, co jsme mohli dělat. Tak jsme no, se jsme se poznali tak, vlastně my dva. Přesně tak. Že napsal si dýmu, nebo ne, ne. ne. Darvy. Darvy, Shadow Darvy. Darvy. Napsal dímu, že Hele, mám tady faláky prostě z Ostravy, co se věnují videu, jako začínaj. My jsme měli tenkrát vlastně tour, jo. tour po republice, z uh, Uroboros tour. Yes. A jedno ze zastávek byla právě Ostrava. Barack Music Club. Barack Music Club, ježiš, to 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 byl, to byl, to byl, to byl, to byl jeden z mých prvních koncertů jako tour manager tam, takže se někdy dostaneme k této části. <laughs> A já jsem právě se domluvil s váma, že jo, úplně v pohodě, ale after v klidu, my budeme rádi, to je super, ne, jo, nemáme prosím, video. Přesně, přesně. Uh, OK, jako, vím, za to nechcete, my jsme v pohodě, my vám všude dáme access, budete s náma, access, fotky, jest. všechno, vašek, to, to jsem i Vaška, Vašek tam fotil vlastně. Jo, jo. Vašek tam fotil, byl tam ještě Filip Volech, taky šel do Ostravy, hmm. ten nám pomáhal, jako že točil, myslím, s VHS-kou, hmm. mafiozo jsme mu říkali. a a, a Darvy tam byl vlastně. No. Takže jo. takhle ve čtyři, ve čtyři jsme, tam, jsme tam přijeli a pak jsem vlastně poslal Dýmu video asi třeba fakt do tří dnů, jako mm. že jsem to úplně tryhardil, že jsem říkal, kámo to je pro Dýho, víš, to, to mm. bude, on pak právě i v ty backstage říká, no, říká, když to bude dobrý, já to nahrou k sobě na YouTube a já, ty pičo, na YouTube, víš, Let's co to v tak jsem, yes, takže prostě jsem to úplně, kámo, třeba do tří dnů jsem mu poslal fakt, jako to bylo dobrý to video, mu se to líbilo, mm. tak to vydal a pak mi píše, že bude mít křest v Akropole, jestli nechci hmm. tam taky natočit video. Tak jsme tam přijeli a to vím, že to byl kamon, to byl horod, jak si vím, protože, hochu, já jsem přijel do té Akropole, ono to začínalo třeba v 8, v 10 to končilo. My jsme ten den natočili kromě vlastně, hochu, my jsme ten den přijeli už třeba v jednu odpoledne, natočili jsme, co to nemám to byl pavouk. Natočili jsme s TV. Ty už nevidíš mu... Spider-Man, víš, já, to já, je to. Spider-Man jsem ho sundal, ale tak sorry. Fuck. <laughs> Počkej, já po... jsem měl nechat kousnout, abych měl to. Já no. No a. Já <laughs> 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 jsem, by, jsem na těm chtěl pozastavit, kámo. Vůbec. Já jsem to úplně Ještě ukaž to no? <laughs> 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 no a to, a to bylo hrad, že bychom přijeli vlastně do Prahy. A já jsem to psal i Stevie, mu, že jako přijít do Prahy. A on taky říkal, že se mu nějaký to video líbilo, a jestli bych nechtěl natočit klip. Takže tehdy ještě Stevie, uh, Stevie Cody, vlastně, že Stevie a Seven a Jasmínku měli, Janičku na featu, tak to bylo to intro. Tak na to jsme natočili klip vlastně jo. před Akropolí s lidma, co tam čekali, co tam jako felili a natočil a ještě v té jako Jo, to samotu. já to jo, jo, jo. Takže, já, takže, my jsme ten den přijeli, já už jsem, já jelikož jsem byl klasický workaholic, říkám, nebudu se flákat, tak prostě jdem něco ještě vymyslet, hmm. takže jsem z týmu napsal, že natočíme prostě klip. Takže jsme natočili z týmu klip, večer jsme natočili Aftermoviečko, v 10 večer skončila show a my jsme se sebrali. A v 11 úplně někde na druhé straně Prahy, už ani nevím, kde to bylo, jsme nastoupili do Flixbusu a jeli jsme do Ostravy a tam jsme dojeli asi ve 4 ráno a tam mě vyzvedával Vašek na nádraží a jeli jsme na přijímačky do Opavy. On mě v pět ráno vyzvednul a my jsme na 7.30 dali na přijímačky na výšku do Opavy a ani ty skurvený přijímačky jsem neudělal. Takže já jsem tam měl vlastně natočit aftermovíčko, z toho se pak i stříhalo na Glory Days clip ze, vlastně ze všech tří zastavek, ještě z toho Brna, to jsem pak dostal footage od vlastně Stevea, který tam točil. Takže vlastně okay. já jsem tam měl natočit klip, tohle to, přes noc jsem prostě jako jel prostě v autobuse, tam se nedalo spát, jsem naspal asi hmm. dvě hodiny Kosi a pak kým, jsem jel Matěj. prostě na 7.30 úplně zombík typ kokos na prostě příjímačky, kde mi vole tam ještě potom říkali nějaký hovna, protože nepochopili, že prostě ty videa, co jsem točil byly hmm. aftermovíčka poutající. Yeah. To byla filmová škola, no, hmm. filmová otázka, jak moc velký filmaři tam jsou, ale by jakoby... byla to divná š... hmm vlastně v širším a bylo to taková všeho... Působilo to tak klasicky, že ta škola by dostala na otevření určitého oboru dotace, tak se dostala, že to otevře je. a pak teprve hledala třeba lidi, kteří to... Takže jakoby prostě nevím, soudili mě tam nějaký lidi, soudil mě tam nějaký nebo soudil, jakože soudil, jsem idiot, hodnotil. Že, hodnotil mě tam prostě nějaký týpek, který učí češtinu a literaturu a ptal se mi, jaký knížky jsem přečetl, a já jsem mu říkal, že nečtu knížky. Hmm. Že prostě mě nebaví knížky, že mě, to baví, baví audiovizuální tvorba a on. A to, jak chcete být na výšce, jako, a já říkám, však to je audiovizuální tvorba, to je prostě hmm. to, to, nepotřebuji číst knížky. A on prostě, že ne, že to, že to bez toho nejde a tak. A prostě pak mě nevzali, a Vaško vzali, paradoxně. <laughs> Vašek, který prostě s audiovizuální tvorbou nemá ni... To bylo fakt primárně film a Vašek v tu hmm. fotil, že? A fotografie a audiovizuální tvorba jsou prostě dvě odlišné věci ale vašich četl knížky na Lukaku filmy a asi dobře vyposobil no, jako prostě. Kriste. Snažil jsem se číst knížky Asi klasický Vaškovo Vaškovo charizma. Vaškovo charizma <těk> spíš no já jsem tam byl prostě otrávený po dvou hodinách spánku a sralo mě že mi tam říkali že, že mi tam říkali že nechápou proč? Protože že jo, to byla taková mm. ta klasická doba, kdy prostě i teďka to je. Na začátku každého videa na YouTube, který je dostatečně poutavý, máte prvních prostě 5 až mm. 10 sekund, kde se střih celého toho videa, toho, co se tam zhruba no, stane, aby vás to napoutalo, abyste se koukli na ten zbytek. Mm. A já jsem měl tohle na začátku prostě nějakého aftermovíčka. Mm. A říkám. On vůbec nechápal. A oni, a oni, proč tam na začátku ukážete vlastně jako celý video v rychlejších střízích a pak je pro to prostě celý video? A říkám, no protože to poutá lidi, prostě, aby se na to mm. pak dokoukali, to je na sociální sítě. Oni, jo, ale my tady děláme filmovou tvorbu a já říkám, já to chápu, já proto to, to jich chci studovat, protože chci začít hmm. dělat filmovou tvorbu, ale teďka dělám tohle. Oni, mm -hmm. a proč prostě jsi třeba neskusil natočit nějaký kráský film? A já, protože vole, no, jakoby, by to <laughs> bylo dobrý, tak na to potřebuju prostě jako prachy nebo čas a lidi okolo sebe, a to nemám. No, a, a prostě, by ti řekli, proč jsi natočil špatný krátký no, film? Asi to, asi to pochopili tak, že no přesně, jakože kdyby na mm. špatný film, tak by mi řekli, že to je špatný, víš co, a mm. že jsem to nenatočil, tak mi řekli, a prostě to, to aspoň neskusil, mm. víš co, a tohle. Jakože prostě strašně, jako nevím, no asi celkově mi prostě vnímali jako špatně, už podle asi těch referencí nějak. Mi přišlo, že ve chvíli, když jsem tam přišel, tak jsem prostě věděl, že to je vajzlu. Yeah. No, A takže to byla nám no. Ale dobrý, hele, by ve výsledku jsem rád tam, kde jsem, Jo, Just jakože naši, ve že ve výsledku, mě to, výsledku mě, to a... výsledku mě to asi jako pomohlo, jako, že jsem pak si našel práci, potom jsem dělal vlastně v té Praze pár kšeftů, a jsem se hmm. přestěhoval úplně. No. je to zase ten point, jako, že i když, to, i když, tě nevzali na filmovou školu, tak si prostě od videa se nenechal odradit. A hlavně to, že jsem natočil to aftermovíčku no. a že jsem prostě jako to vyhrotil, že jsem prostě i tak, já jsem nahlédl hned ten večer říkám, hmm. a já říkám, kámo, já říkám, kámo, teď mi poslouchej, a teďka tady v 11 vole jedeme busem a já zítra mám v 7 ráno Hmm. A on říká, jo, tak to si zabije, když to pocenil, to prostě hmm. jakoby a tohle, takže ve výsledku mi to je pomohlo, protože vlastně, když jsme pak poprvé sem přijeli do Prahy, tak vlastně i díky týmu jsem měl jakoby nějaký taky určitý prostě přínos peněz a tak, protože jsme dělali prostě, mu vycházelo Real One album, že hmm. o, o, říjnu, listopadu byly ty release party, yeah. točili jsme nějaký klipy a tak. Takže vlastně, když jsme se sem úplně poprvé přestěhovali, tak jsem mu dělal nějaký klipy a tak, taky mi to prostě pomohlo. Taky mi dohazoval nějaký věci voda, susu a tak, ještě když s něma spolupracoval. Takže jakoby ve výsledku to bylo plus, no. Určitě no. A to je právě, že tak jenom... jenom důkaz toho, že prostě go for it, že prostě ze začátku to vás to bude stát strašně moc jakoby úsilí prostě. a je třeba si na to prostě připravit se na to, protože mně přijde, že dneska si lidi myslí, že strašně jednoduše dostanu že mi hmm. přijde, že mi píše kamo stříhač, který se učí stříhat tři měsíce a už mi píše, jo a budou už za to nějaký peníze, ochu, oh, já jsem stříhal kamo čtyři roky, hmm. jsem stříhal za nic úplně, jenom na YouTube jsem si dával edity, a pak další tři roky, když už jsem se začal dostat do natáčení, tak další tři roky trvalo, než jsem to začal dostávat vůbec něco i za to natáčení. Já jsem do toho dřív nainvestoval ty vole tolik peněz. A času. A času, než, vole jsem, než, než mě to začalo živit. Takže prostě strašně právě, že je to takový i warning, jako fakt, není to jednoduchý, je třeba si zatím mít a bude to prostě stát strašně moc času a peněz, než to něco začne generovat. Je to v dnešní době rychlejší, už to nebude trvat tak, hmm. jako to mě trvalo sedm let, než jsem se tím začal živit, ale poči, prostě musí je počítat s tím, že se bude trvat aspoň 2 tři roky. Jo. Než jako by vám prostě někdo, než vás to třeba potenciálně mohlo živit. Jo? Ale no. jako by, a no, prostě není a každý, to každý, má tu cestu trošku jinou, ale point neumí. Každý má tu přesně tak, každý má tu cestu jinou, ale pointy je prostě stejný, že nemůžete po tom, co se to učíte, tři měsíce začít po lidech chtít za to peníze. Je to kravina, úplná. Taky prostě musíte si projít střední školou 4 roky, abyste mohli jít na výšku taky nemůžete jít na, na výšku po jednom roce střední školy, protože nic neumíte. Tak, jsem se rozčílil zase. Ty jsi to tam poslal teď si úplně. Strašně, eminem. No Eminem tě... <supra> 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 jo, totálně. <supra> Rap god tady. A, ale ještě já tě můžu doplnit třeba s jednou mojí trapnou historkou, když jsem začínal jako account executive úplně v první agentuře. A jsem uh, prezentovat svoji první tenderovou prezentaci tak jak to vypadalo? kámo, ale <kly> bylo to 2019, byl jsem v té agentuře, přecházel jsem ze soušla teda na, na accounta, byl jsem mega vyklapaný, protože do té doby jsem s těma klientama nemluvil. Já jsem byl vždycky jenom soušel, co si interně připravoval ty postplány a ty příspěvky. A to projekt jako který poslíš poslíš jsem to a... accountovi, že jo, který to prostě interpretoval a všechno. A já říkám, oh shit, tak teď se přesouvám a až jakoby potom přesunu mi došlo, že já budu muset mluvit fakt s tím klientem, prostě musím jít do já do toho korporátu a prezentovat tam nějaký ten nápad, který vymyslel ten tým. Ta a nedošlo mi, že vlastně už není za mnou jenom ta moje práce, jako u toho soušla, prostě já jsem zodpovědný za ty reklamy, já jsem zodpovědný za ty posty, za to, co se napíšu, a došlo mi, že vlastně reprezentuju že, jo, celou tu agenturu. Hmm. Takže moje první prezentace vypadala tak, že jsem se ráno zbudil, úplně, úplně jak na maturitu. Úplně jak na maturitu. Jsem se probudil prostě o dvě hodiny dřív, budil jsem se ráno úplně nervózní, říkám, je v prdeli prostě. Měl jsem zůstat úplně za sociální masítě, a měl jsem zůstat za kompem. klasický pochyb ještě předtím, než že... Úplně totálně jsem se vyschýzoval sám. No, klasika úplně. Úplně totálně jsem se vyschýzoval sám. Ta prezentace byla jako ready, naštěstí, my jsme tam jako dobrý lidi. A já říkám, super, tak teď jsem se ještě do korporátu, dresscode. Takže šel jsem, nebudu zmiňovat, jakýho jakého korporátu jsme šli, takže jsem si, za, nebo tam konkrétně měli, měli dresko a to bylo jako lepší se v oblíc tam slušně na tu prezentaci. Uh -huh. V dnešní době už to tolik jako, hlavně je to online všechno a jako uh -huh. záleží jak jde, ale už jsem, jako navnímal jsem, že to je víc friendly poslední dobou uh -huh. u těch klientů. No, takže já jsem si navlík na sebe. Košily, svetřík, věci, které jsem vůbec nenosil. já jsem, no, víš jak já chodím oblíkaný jako <laughs> já, doslova takhle. Já, já, já. A slušný byl ty a úplně, tak jako nervózně jsem tam šel, šel jsem do práce, tak jsme se jako na to připravovali, že na devítku jsem přišel do práce a třeba jedenáct jsme měli prezentaci v korporátu, který byl kousek. Tam konsek. ty dvě hodiny úplně. A já tam úplně jsem to byl u té prezentace, úplně jsem to pročítal a úplně tam, já jsem byl v prdeli a už jako se blížil odchod, že bychom měli jít do té agentury a já jsem tak seděl jenom a vyběžel jsem na nové agentuře na záchod a jsem se vyblil. Z toho stresu. Až takhle Dobrý. jsem se já sám sebe vyhnal. Úplně úplně, úplně jako pro klientský prezentace v reklamce. No, takže jsem se tam vyblil úplně, říkám, tak jo, nevadí, teď už je, teď už zvládnu všechno, prostě, to, by, a, to půjde. a to zbalil jsem se, šel jsem s account direktorem tenkrát na tu, na tu prezentaci, šli jsme tam, ještě se mě tam, se ještě zeptali na té prezentaci, jestli já, jestli, já mám, jestli já mám rád ten jejich produkt. A já jsem ho rád neměl, takže já ještě jsem jim to řekl. <laughs> <laughs> že já to jako osobně neto, ale třeba, že když vyhrajem ten tender, že to třeba zkusím. A odprezentovalo se to tak nějak na půl, jakože ve finále jsem to ještě, bylo to jako celkem OK. Jako vždycky samozřejmě, já jsem si ve vytvořil úplně ohromný scénář, jak je to v hajzlu, jak jsem debil. Ale odprezentovalo se to nakonec v pohodě. Ten tender se vyhrál. A byl to jako v pohodě. <hým> ve finále. A prošel jsem si pak dalším jako pro, uh, tím procesem toho, když se vyhraje tender, pak jak si dělá další a tak. Když se ten tender vyhraje, tři šampáňo, víš No se. jsme jako, zatleskali, jsme si, jo dobrý, super, a dál. No, takže já, já jsem měl pak ještě pár příhod, tak já už to dneska už jsem spát nebudu, nemůžu provolit úplně všechno, ale tohle bylo, tohle bylo, vlastně můj, moje začátky jako accounta. Klasický overthinking. Prostě. Úplně jsem se vysízoval Klasické, Klasický ten, že si tvoříš všechny scénáře v hlavě, co se může stát jo. a už tě z toho napíču ještě dříve než tam vůbec přijdeš. Přesně tak a, a dneska prostě už v pohodě prezentuju jako social media reporty a tady ty věci úplně jako v klidu, protože už jsem došel do toho bodu, kdy seš tam nějakou chvíli díl, už se odstřílíš, to první poblití máš za sebou, takže je to. <laughs> takže chceš <laughs> pak více blití. bejstej. Jako roce. ve všem časem. Mm. Jako, furt mám chvíle, i teď jako prostě normálně, jsem to říkal nedávno, na té akci, teď tým Dingový jsem to říkal, že jsem mi docela stresař, a nikdo všichni mi říká, že to na mě vůbec není znát. Mm. Ale jako by uvnitř občas, i dneska prostě, i v dnešní době se prostě vyklepnu, sám sebe. Takže jako je to, nevadí, pohodě má se I, furt jako je to aktuální téma, že jako asi každý z nás vede nějaký boj sám se sebou a ta sebe to tak jako v tom kreativním světě rychlem, když, jako, když je těch věcí moc najednou, tak jako člověk to občas ztratí na chvilku, ale důležitý je neuhnout. No tak dneska ty je to taková docela story epizoda, abych řekl, ale zároveň hodně, samozřejmě hodně, no. máme jakoby, téma, který je důležitý zrovna a hodně aktuální a to je, že Facebook, že Zuckerberg vyhrožuje, že zastaví Facebook i Instagram pro Evropu. Že by to stáhnul. Že by to stáhnul. Back off. Z důvodu, z důvodu toho, že Evropská unie momentálně, myslím, že nemá, že ta smlouva skončila někdy 2020, mm. ale ještě se to nějak jako ladí a nejde to úplně dobře, ty procesy, tak uh, musí být dobrá smlouva, nebo takhle, pro Facebook potřebuje být smlouva mezi USA a Evropou o sdílení soukromých dat uživatelů. Na soukromých, o sdílení dat uživatelů. Mm. Facebook tady ty data určitě jako potřebuje, že aby je zpracovával, reklamy no, a všechno. A proto když Evropská unie tu smlouvu, známe to GDPR a všechno tady ty, mm -hmm. Evropská unie na to poslední dobu jako citlivá, posledních pár let, na ten jako přesun s těma datama, tak Zuckerberg vyrožuje, že jestli ty jednání povedou jako špatným směrem, že by to, že by to dostalo jako čím dál víc osekaný, takže by prostě pouloutnul z Evropy, yes. že by to prostě vyndal z Evropy. A my jako klasický overtankeri se zamýšlíme nad tím, co by se stalo. My si, se ne, my si neříkáme, jo, to bude v pohodě, vole, víš, co si no, kámo, ne... jsem ale víš, to. se No kámo, já úplně jsem říkal, já jsem bez práce, je konec, ne, ne, I'm done, jdu prostě spát, spát, si se Ale To se jako samozřejmě nestalo, ale. YouTube a, YouTube, máme furt YouTube, asi by se začal používat trošku víc Twitter, si myslím. A je otázka, jestli by to někdo nenahradil. Je otázka, jestli by prostě někdo nešel a prostě by to nenahradil, že by byla úplně nějaká nová pka. No Proto určitě jako já si myslím, evropský, na videa, že by byla evropská na videa, na, videa, na videa máš prostě TikTok, YouTube, hmm. na jakoby nějaký psaní jakoby prostě postů a podobně máš prostě jako ten Twitter a tak, ale prostě chybí, nebo jakoby tam to záleží, buď bys začal používat Twitter a zpátky se začal hodně používat Snap, Hmm. Který se ještě ale jako mezi mladými jsem zjistil nedávno hodně. No, že používá. se hodně používá, jsem se používáme. Jenom můžívá. já ho nepoužívám. Yes, já taky ne. Jenom <laughs> prostě <laughs> jako a bracha, -bra -bra no já si nepůjdu, to je úplně jo, jo všechno. Všichni nepůjdu strašně. Všichni strašně a vůbec nevím, že to jde. A, ale ještě, i... v, Americe to taky frčí. No, a chyběla, by ta, chyběla by ta platforma, kde to je vyloženě na ty fotky a prostě ty vizuální Instagram, Facebook, to bych možná i kamo pro. Boom, jo, protože by neměli kde psat hovna a pak by vole nebyly dezinformace z Facebooku, ale. Instagram je docela jako i pro mě jako tak jako, jako main platforma no to bys s, ten Twitter by podle mě zvládl nahradit ten Facebook je. ten feed těch plných informací tak to, to tak, jo, tak by jo, byl plný dezinformací Instagram, na Twitteru ne? Instagram ne, no. prostě jak jsem tam stolička Instagram ja. video prostě Reels všechny tady ty věci to, hmm. jako s jednocenou platformou ale to všechno je by chybělo. Musel by přijít někdo nový s tím, no. No, buď, anebo by se to prostě nahradilo těma ostatníma, že přesně ty příběhy by prostě lidi zašli posílat na Snapu, ty Snapy, že jo? A tak uh, jsou původně ze Snapchatu. No, no, je, tam to ta tak, je. no je. to tak, no je to tak. Takže by lidi buď by zpátky se přišlo k tomu, že lidi hmm. budou mít prostě každou apku na něco, a nebo by třeba právě Snap se kousnul a začal by dělat, i, měl by i feed. Jak měl, měl by i feed, anebo by Twitter přišel s tímhle. Nebo. A Twitter to myslím testuje nejsem si jistý, vím, že Twitter testuje spoustu věcí, ty třeba download mm, mm, testuje, mm, mm. ale nejsem si jistý, že by, ale myslím, že jako Twitter jako velký hráč právě na poli těch mm, a nebo Google. Ale Google měl Google Plus a všichni víme, jak to, jak to, dopadlo, nebo jak to, nevím nevím, to ještě existuje. Strašný. Ne, existuje to ještě? Ne, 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 A jestli, a, ne, to, a jestli to, existuje, tak to někdo používá. <laughs> Google. Ale myslím si, že už ne že ono to právě stahovali a nějaká ta migrace těch YouTube účtů, která šla do toho, která šla do toho Google Plusu, tak jak to bylo tak špatný, že se to prostě nechtělo migrovat a propojit, tak to úplně stáhli podle mě. Google, Google Plus byla internetová, byla internetová sociální no, síť. No, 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 no. 2011 datum do, do spuštění. Mm. Ale Já si pamatuju, že to... Tam byly nejhorší, 2019. já si, já si pamatuju u mě na Facebooku, kdy, kdy já na mě to, že občas vyskočí... Miliardový projekt přišel ve špatnou dobu, lidé no. ho nepotřebovali. No. Když ti vyskočí takový ten, uh, takový ten na Facebooku, že jsi něco pouštnul, tak... Vzpomínka? Občas na mě vyskočí vzpomínka, kdy jsem, vy... nechápu, proč jsem to jsem to na Facebook, ale propojovaly se ty účty s tím Google Plusem, ty yeah. YouTube účty a ono to nějak blblo a nějak to nešlo propojit a bylo to prostě rozbitý, jakoby. A já jsem mohu prostě psal na support YouTube, že jsou to mrtky, že nefunguje prostě vlastně ten, že skurvený Google Plus, proč to nenechali, jak to bylo předtím a v angličtině jsem to tam napsal kapslokem, a to jsem vyscreenčetoval a dala jsem se to na Facebook, takže to občas pro mě na mě vyskočí, prostě jak tam v angličtině nadávám jakoby na Google podpoře, že jsou to čuráci, že Google pas je úplná píčovina, že proč to dělají, pro, proč to migrují z těch YouTube účtů a tak. Já se divím, že to, že tě ne Google. Já taky. Jo, Já taky. třeba to stále kvůli tobě. Oni si přečetli tu, tu, tu ten tvoje jsem jim, se e prostě, hmm. i na Facebooku jsem Na Facebooku jsem <laughs> A ho 20. Na, na Snapchatu, to nevdělal? Ne, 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 v tu dobu snap nebyl ještě ani. To nebyl Snap, tak si četl 2011? Že to no, to bylo, bylo? spuštění, no. No, a, a třeba 2012 nebo 13? Já nevím, kdy jsi teda dával tu vzpomínku. Já jsem ty YouTube, já jsem ty YouTube, já jsem to YouTube hrotil prostě 2013, 2014, hmm. jsem dělal ty edity. Tak v tu dobu to bylo. Tak to podle mě mohl být už Snap. Myslíš? Jo. Podle mě jo. To byla nějaká střední. Nebo Snap až třeba 2015? Tak zjistím. Podívej tak je, se. Všechno fakt ček. A jo, je možný, že já tak si čekujeme pa, pa. si po co nás ve jsem... druhém díle nám bylo řečeno, že tam, jak jsme řešili tu Alenu Schillerovou, že to nebylo za 4 roky, ale za 13 měsíců. 2 miliony za 13 měsíců. Já jsem Pro fotografa a kameramana. To už jiný kafe. To už je jakoby docela, to jsou docela už slušný peníze. Jakoby. První vydání Snapchatu bylo v září 2011, ale bylo to jako pikabu ještě, to jsem nevěděl, že, a -a, že to bylo. No, vidíš to. Ale nevím, kdy Snapchat jako takovej... To bude na té Wiki, kde se to přeto. Už to rozklikávám. Znovu spuštěna byla poté v září 2011 jako Snapchat. ale já si myslím, že ten boom to dostalo později, že? To asi jo, jo, jo. No. Anebo jakoby Boom, jako já jsem v tu dobu tyhle ani nevím, jestli jsem měl vůbec jako smartphone, a jestli je, tak to byla nějaká úplně mrtka Android, jakoby za pět koruny. Dvě miliardy videí denně v roce 2015, takže já no, no. bych si, to bych si tipnul, že Já bych že, řekl, 2, 15, že ten Boom no. byl 2014-2015 jo, jo, přesně tak, no. No a, jak to, že, ale jakože, vybavuju si přesně první storyčku, jak jsem koukal na chatu, jak jsem si posílal, to se tam vždycky bylo když jsi měl s někým ten, tam furt je, žijde, ten hot streak. Jo, jo, jo. Že vždycky s holkama to vidíš, že snažíš se mít uh, s holkou ten hot streak, že jo, jo, si posíláš. Máš tam taky ty body, že vždycky si viděl, že když má někdo až moc bodů, že to je podezřelý, kolik posílá fotek. A co na sebe tak koukáte? No, Máš Snapchat? Měl jsi já, napčet? Já jsem ho měl, ale jenom to bylo, to bylo vždycky jsem to stáhl, když jsem viděl někde nějaký filtr, který jsem chtěl vyzkoušet, že jsem zrovna nebyl a byl jenom tam. Yeah. Tak jsem ho používal právě, protože tam jsem použil ten filtr, pak jsem si to stáhnul a použil jsem to na stolíčka na Instagramu. Třeba se jsem yeah, yeah. musel jsem vyzkoušet ten Disney. Ten byl vlastně nejlepší, ten kartu, když to začalo, tak ale... byl, yeah. byl nejpro, nejpropracovanější právě bylo na tom Snapchatu. A to mě bavilo. <laughs> ty bylo vatlo, ty bude jako v prase. <laughs> jako, já mám Snapchat jako v... Mám ho v telefonu, ale jako nenainstaloval, jakože mám tam tu aplikaci, ale mám ji jako přes iCloud, že je uložená, já jsem jí měl, ale musím ji aktualizovat. Ale je to hustý, vlastně, storíčka, filtry, tak všechno prostě Instagram vzal a udělal to líp, prostě no. Korty storíčka, prostě ukradl totálně, že jo, tak no, ukrát, jako prostě víme, jako jak to by bylo, tam, ale prostě no, tak to, tak to dál. Já jsem tomu ani nepřišel na hold, protože já jsem nikdy se, jakoby, chápeš, ty, tam si posíláš ty snappy, hmm. jakože se vyfotíš, no, vyfotíš já. něco. Já jsem někdy i všeobecně, kdo mě stal na Instagramu, tak ví, že já moc jako tomu storičkovi jako moc jako neholduju, prostě nedávám tam mm. moc věcí. Jen tam mám prostě, když jsem někde na točce, nebo když vyjde nějaký nový klip, který jsem dělal. Nebo teď když už, kreá, videu, teď už který jsem dělal, teď tam dávám kreativky každý týden, ale prostě já třeba až dneska jsem to teda udělal jen tak na random, abych se tady nepro, neprotiřečil. Mm. Ale třeba už kromě dneška jsem hodně dlouho nedal storičko, kdyby třeba natočil sebe, jak někde vole nebo se vyfotil, já mm. prostě tady ty věci nepoustuju. Ani to nikomu, jen tak děkujeme, děkujeme za vložku, Václave, děkujeme za vložku. Hmm. Děkujeme svůj, za vložku. Nevím, kruvám... copyright, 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 jsme jo, down. Děkujeme. <laughs> Kdybych teď měl Snapchat, tak tě snapnu všem a jak Tak ne, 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 prosím ne. ne. Právě, prosím, to je právě to, co jsem chtěl říct, že do něho tolik nerejem, ne, ne, protože vole. No, no uh, takže abychom se vrátili k tématu, tak jako já jsem tam opravdu nikdy nepřišel na chuť tomu snapu, no. Jako nikdy. Já, to, já, hodně. já, jsem ho měl chvilku jako, a, pak jsem se na to vysral. Mě všeobecně nikdy nebavilo prostě nějak jako dělat kam prostě obsah na, na to, na, jako že ne obsah, ale prostě jako poustovat tady jo, ty Tak věci. Tam, tam, ještě nepřišli historička na Snapchat, nevím, kdy tam přišli, Ale jenom to snepování mezi tím, ale vždycky bylo exciting vidět, od koho ti chodí snapy a je to prostě tak, takový ten jako teen, teen mám to spojený s tou teen dobou strašně. Mm. No. A furt se chodím jako, že ty že já jsem to pak jako, že samozřejmě storíčka přešla na Instagram mm. a chceš být na Instagramu prostě, jo, Instagram právě, to totálně a taky, jako takeover. To mě to taky překvapilo, že no. prostě ty mladí to tak jedou, prostě ten Snapchat no. jako, ale prostě asi tak, no, jakože prostě nemyslím si, že by to znamenalo nutně jako konec všeho prostě, hmm. jakože chápu, proč jakoby je takhle vyhlásil, chápu, proč jakoby se brání, hmm. Ale nemyslím si, že by to udělalo takový bordel. Ne, to... je, tak já si myslím, že to je nereálný, Přišel by o velkou část byznysu, co Evropa spenduje tože... v reklamách, mm -hmm. a už teď Facebook ohlásil menší ztrátu uživatelů aktivních, mm -hmm. protože oni jedou hodně metaverse, takže na Facebook se trošku kašle, no, a akcie spadly, že? hodně spadly akcie Facebooku. Mm -hmm. to jsem překoupil, ale, ale spadly akcie právě a teď si představ, že by pulloutly z celé Evropy, to by, by jako znamenalo obrovský ztráty. Já si je. také právě nemyslím, že, že je to reálný, že by se to dostalo. Mm hm. ten evropský trh jako poměrně hodně velký prostě. prostě no to jasně. Jako, v jako v jako v ty to prostě je takový jako bu bu, -bu ale jako reálně se to... Já, prostě on ten, taky to není poprvé, co by Zak vyhrožoval, že stáhne všechno z Evropy. Jo, klasické, no. Já se divím, že se k tomu vůbec vyjadřoval, ty vole. Hmm. Já, já, nevím, jestli už ho vůbec jako lidi budou moc vážně, no. Nevím, tak on je robot. Podle <laughs> je mě, to. podle mě už není. Nebo ten, podle mě Zuckerberg jako takový jako osoba, ten už je, někde dávno napojený v nějakém metaverzu, už v digitálním světě je a tohle je jenom robot, který za ním mluví. Jo, jo. ne, to je mediálka, že jo? Jo, jo, přesně. Takže jako podle mě reální Zuckerberg jeho už je... mediální tým prostě. Jo, no, ten ne? reální Zuckerberg už je podle mě ztracený někde v metaverzu, jo, jo. objevuje. Yes. No, to jsme říkali jsme si vlastně, že na závěr dáme každé ještě takovou lehkou story time, tak možná začně. Ok, já začnu, protože mám ještě, fakt je to úplně krátká story time. Jo, spíš, je jenom, spíš, jenom, o tom, jak jsem uh, z prvních meetingů v reklamce, kde jsem byl prostě nervózní a byl jsem před klientem, ne, před klientem, to yeah, na ne, před <laughs> klientskou schůzkou. Tak teď, jsme, teď jsem měl v nový agentuře schůzku, jsme měli interní status no. na, na, Bosch. A já jsem, já jsem tvůj klient, Co je můj klient, a nastupuji na něj teď nově. A já jsem projížděl projekty, které se tam dějou. Mm -hmm. A jeden z, jeden z projektů je HR, pro který prostě promujeme posty občas. A dáváme vždycky doporučení, jestli promujem ten post. Mm -hmm. A já jsem na interním statusu řekl před, před, před tím týmem, který tam je s náma, který, který to celý tvoří, tak jsem řekl, No a na HR jsme ty den neboostovali post, prostě nedávali jsme ho na, pro, na promo, protože sakoval dick. <laughs> to je expression, kterou jsem se já naučil, musím od dýho prostě, úplně, <laughs> zase úplně stupidní expression. To <laughs> je prostě gamerská, jo, prostě, je taková ta gamerská. Jo, je to taková ta nerdská, jo, jo. prostě to. Nerská gamerská. A, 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 automaticky Automatiká. to z vyšlo A já prostě no, ten post prostě, nepromovali jsme, ten post sakoval dick. A chtěl jsem jít dál a úplně jsem viděl, jak se všichni jako zarazili. sakoval jo. A já, no hej, sorry, já jsem, jsem dement prostě. A úplně se tomu začali smát, jako hrozně to vzali. A pak jsem něco zadával na grafiku v tomhle týdnu a vrátilo se mi. No, uh, musím to udělat takhle, protože takhle by to sakovalo dick, oh, a já a, a hlavní copywriter tam, uh, jako hlavní copywriter na Boši, tak uh, tento hledě šíří po agentuře, ten to říká všem. A úplně to tam šíří, úplně začal používat tuhle expression a taky mi napsal, začím to sakuje dick. <laughs> ty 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 seš na teď, naší firmě, teďka. Já, takže se, ty jsem to řekl a ty mě to úplně vrací a úplně se mi to jako líbilo tady, tak jako debilní yes. expression, ale yes. tak jako interně vtipně. Je to jsi prostě trance Já jsem ten youngster, ty tam teďka jo. z toho aktuálního. Já jsem zase, no, prostě prostředí a tady z toho, co je teďka aktuální, tam prostě nosíš ty fráze a oni to berou, protože prostě to je nezvyklý. No, jako to tak. Ale přijde, že ty jsi teďka fakt tam takový ten youngster, který tam šíří tu novou by, energii a oni tam jsou z toho trošku. Ne, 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 jakože to je hodně jako... takže to... Jako, bude... že jsou dobrý s tím, že je to právě baví. Jo, jo, jasně. Yes, ne, yes. Jo. Že to baví, jak jsi říkal, že si, že na z a... Excelu si v tom Exceloval. Jo, tak to, a jsem, tak... Já, to už jenom to, že jsem dement, ale to je jiný <laughs> Ale nebo byly plné jako mladých lidí, že to není takový rozdíl, vždycky tak jako ne, dva, tři ne, roky. Ne, jako, chápeš, že to úplně... Jsi tam novej, jako, jo, že jsem nový, že nový člověk, jsem, nová jsem, energie, nový hlášky, chápeš. jo, jo. A teď, teď, už, je po tom měsíci a půl, už si jako, už více dám, už jsem jako, s těma lidma jsem se jako, více znám, ale mám tam toho Honzu, který ten dává nejvíc zvlášek, to je tý kluk zdrsný, vysočený šaudo Honza Marek. Takže tam se, se to děláme srandu atmosféra je tam dobrá, jenom yes. takhle funny, funny stories expression, který jsem omylem rozšířil, protože se vyraz občas jak dement. No prostě moje story time spočívá v tom, že jsem v, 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 úterý, jsem točil s Botmanem vlastně reklamu na MSI Monitor ve spolupráci s Dying Lightem a jelikož se všichni tak nějak jako teďka vymluvají na covid, tak neměl odvoz, takže jsem měl pro ně vlastně do Humpolce. To ty víš, ty už tam asi vlastně párkrát byl u něj. No asi z vlastně, tam vlastně kousek bydlí mory. No ale je dobrý, že já to mám vlastně kousek, protože jak byl úplně na spodní části ty Prahy, hmm. tak by já to mám, že já najedu hned na D1 a já jsem tam nevím. prostě za 45 minut ale tak jako jel jsem prostě ráno v sobotu brzo, v sobotu v úterý jsem jel brzo, abychom jako všechno stihli, takže jsem pro něj zajel, jeli jsme do DNA Council, jsme to natočili, potom streamoval s naším CSGO squadem z DNA vlastně, který tam v tu dobu měl jako bootcamp a potom jsme se zbalili a jsme ho zase zpátky domů. A jelikož po cestě na té d není nic jakoby žádný teplý jídlo, krom nic jinýho, než jsou tam, je tam mekač, tak jsme vlastně zastavili v Mekáči, který je vlastně kousek před tím hubulcem. Přímo jako u dálnice, že jenom si jedeš a sešneš prostě Mekáči. A jelikož on není očkovaný, tak on nemůže dovnitř. Ještě nemohl. V tu dobu ještě bylo to yeah. zakázaný, že třeba dva dny potom zrušili ten zákaz, že, že už můžeš jako i bez COVID pasu, ale do té doby to ještě bylo. Takže takže jsme projeli drivem, koupili jsme si jídlo a že zastavíme na parkovišti a sníme si to. Parkoviště a bylo tam fakt volných třeba 15 míst. Hmm. Já jsem prostě jel, teďka jsem viděl po levé straně, před sebou volný místo, víš co, zajel jsem doprava, jedu další volný místo, ale jsem si vybral jedno místo. Bez přemýšlení, prostě hmm. jsem jel, ale jako by třeba předtím, než jsem zaparkoval na to místo, kde jsem zaparkoval, tak jsem si mohl vybrat třeba další sedm možností, ale jsem zaparkoval na to místo. Teďka jsem zastavil, vypl jsem motor, žerem si mekač a teďka si jim prostě, měl jsem double cheeseburger hmm. a teď si ho tak žeru a koukám se doleva a po levé straně Modrý RS Kodiak a měl na dveřích nalepku firmy mého otce. Logo. No ne, cap. No ne, cap. cap. Tak říkám ty vole, OK. Víš, co, začal jsem to říkat Boťovi, úplně jsem byl z toho hmm. prdele, volám tátovi a říkám Táto, Modrý RS Kodiak, čí je to auto? A on. Co? To říkám firmní auto, RS Kodiak, modrý, Čeho to, koho to je? A on. No, to je asi Michala, mýho šéfa. A já, ty vole, OK, říkám, sedím v mekáči, v polcem a stojí vedle mě to auto. A on, ne. A já, no. <laughs> a on, no ty vole, no Michal, to je takový, on už nemá moc vlasů a, a, prostě je oblečený asi jako košile prostě a tohle asi jede na Slovensko. A já říkám, OK, OK, já mám ho, já si, jako, asi, ho půjdu pozdravit, ne, jako že halda, víš, to hmm. on, to, No, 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 to běž, běž ho pozdravit, když se mě do toho imbrejsoval říká, ty, ale doufám, že to auto nikomu nepůjčil, nebo tak, doufám, že to je fakt on. A, a, kámo, a v tu chvíli, kdy řekl tohle, tak ten Michal začal vycházet z té restaurace. A fakt, ten popis, prostě tý to, jo. A já říkám, a ještě brašničku na notebook, bukle víru, on, jo, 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 to bude on. A teďka šel a teďka prošel před tím mým autem a už jsem bířil k tomu Madrimu, A já říkám, jest, tak jsem otevřel dveře a říkám, říkám, zdravíčko, zdravíčko, já jsem ten Matěj Marášku. A on se tak na chvilku zamyslel a pak říkal, jo, Jo, to je náhodička, já říkám úplně, já tady vezu kolegu do Humpolce, že jo, a tak jsem se zastavil na rychlé jídlo, a oh, no, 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 tak jsme dali takový rychlej prostě small talk, pochválil mi právě jakoby věci, že taťka se tím chlubí na firmě, jak jsem je, to přesně prostě říkal ve trojce podcastu, takže říkal, že taťka vždycky všechno posílá na mail a tak, tak jsem mu popřál jenom šťastnou cestu, že právě na to Slovensko, bylo to asi v pět večer, víš že hmm. tak než se tam na to Slovensko dostane, tak jsem mu popřál, dobře dojede a tak. A teď jsme, teď jsme, teď jsem jako Nej, nejhorší bylo to, že já jsem byl celou dobu strašně vyklepaný, jakože já mám, kámo, jakmile mám interakci s cizím člověkem, tak jako by je to pro mě takový, nevím proč, vnitřně byl prostě fakt strašně mm. stresující, že i když vím, že to byl člověk, který je jako blízký, nebo blízký, že to je člověk, jako se kterým táta prostě interaguje, to je prostě mm. jeho šéf a, a tohle, tak prostě já jakmile mám oslovit někoho a ještě k tomu by ho neznám, že tak, jsem je to přeci... tak je to pro mě jakoby, už tak, když se s cizíma lidma třeba na Discordu jakoby nějak potkám, bavím se s ní, hmm. ale, tak jsem z toho trošku vystresla. prostě podvědomě je to pro mě hmm. taková stresová jako věc, jak jsem z větší části introvert, tak je to prostě pro mě jako stresující. Takže, takže jsem pak sedl do auta a ukazoval jsem Botmanovi, jak se mi třeba fakt takhle třepal ruka, víš co, cif, a já opět, kámo, jakoby a... Hmm. Ale nej taky strašně vtipný na tom bylo potom to, jak jsem vlastně, jsem dojedl ty hranolky, co jsem ještě měl a volal, a třeba, já nevím, pět minut, víš co, on už odjel dávno, hmm. pět minut a volám tátovi a říkám, no, tak jsem to, to, a on. No, tak jsem ho teda pozdravil, byl to on a on. No, no, říkal, že jsi slušně vychovaný. A já počkej, to už ti Tě, no, li, jo, jsem jo, volal. No, že co jsem mi tak víš že hned dám report státu. mě jsi, tady zdravil. Takže extrémní halda prostě, že kámo. Je že vem si fakt, že jsem si z toho pargo ještě mohl vybrat fakt prostě 15 míst a já jsem si nevědomky vybral místo, že prostě vedle mě takhle ta nálepka tam prostě na tom autě, že Foxon a já kámo. A říkal jsem si, že to řeknu dneska, protože jsme minule vlastně řešili, že jo. tátu a, a firmu, dělá. Tím samozřejmě hned v tom kolu, když jsem mu volal, tak jsem Uh, si nechal approvnout, že to jsem tady minule řekl, že to jakoby sedí. Jo. To, co doopravdy dělá, že jsem neřekl že, že jsem neřekl sračku nějakou, takže dobrý. Ale prostě extrémní halna no, se mi stala, jakože prostě to se, nevím, no, bylo to fakt jako... si zrovna jenom to jedno místo. Jo, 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 přesně to místo prostě, jako, že kdybych kámo nezastavil vedle toho, tak to ani nevím, že tam byl. No, jasně, kámo, no. Jako, že, A teď vím, v kolika situacích si musel být už v životě a vybral si to jiný místo. Místě, yes. No, a vybral si to jiný místo, <laughs> A třeba se někdo tam byl, koho si mohl znát, nebo něco. To, jo. to je úplný halus. Je to strašný halus, ale prostě uh, it's meant to be, I guess. Jo, no. It was meant to be. Přesně tak. Je to tak, no. no? Asi to můžeme lehce uzavřít. Asi jo, prostě. vybírejte si správné místa na parkovišti. Jestli tohle je ta hlavní meseč, <laughs> kterou seš předat na konci podcastu, tak já do prdele. <laughs> Ne, hlavní, jako já bych řekl, že dnešní ten podcast byl hodně jako zlehčený tím, že prostě jsme tady říkali hodně jako story timey, prostě hlavní message asi, kterou bych řekl, která byla je, že pušujte. Pušujte. Pušujte sami sebe a pušujte, pušujte to, co děláte. pušujte i ostatní. A pušujte ostatní a parkujte správně prostě, no. <laughs> parkujte, neparkujte jak kde Neparkujte jako koti, prostě <laughs> To já, dneska to bylo hodně uvolněný, měli jsme hodně spíš jako příběhový, moc se toho teďka jako obecně neděje, že jo. Zaki, zak Jenom zaky, prostě zaky chce zak, bude Přesně, zaky trošku vyhrožuje, ale jinak toho moc není. A hlavně jsme taky dneska natáčeli dvě ty epizody, tu speciální, tak, kterou teďka It's můžu coming, teda your way. Uh, to pravděpodobně, sledujte nás na Instagramu, tam oznamujeme všechno, oznamíme tam to, i kdy vydáme tu speciální epizodu, pravděpodobně to bude sobota nebo neděle ten týden. A uh a hosta ještě si taky necháme na Instagramu. Sledujte nás prostě na Instagramu, at kreatípci, tam jakoby dáváme většinu věcí, dáváme tam i krátké sestřihy, krátký reels, nepovedený záběry, je tam toho strašně hodně. A dáváme tam prostě additional content, který by se vám třeba mohl líbit. Takže určitě i posluchači ze Spotify nebo z různých dalších podcastových platform, i z YouTube lidi, sledujte nás na Instagramu, je to tam takový nejaktuálnější, jakoby, nejaktuálnější sociální síť. Přesně tak kde postujeme ty důležité věci. I fotky. I fotky nějaký tam jsou a podobně, takže tam nás sledujte a dozvíte se všechno včas a, a tak. No. A těšte se na v sobotu nebo v neděli na díl s hostem, a... který taky vyjde na Spotify. To vyjde. A veškerý support vidíme a ceníme. Je to tak, je to tak. Supportěte, nezapomeňte nás sdílet hlavně, ať se dostaneme k co nejvíce lidem. A Přesně tak. Děkujeme za posluchnutí, mějte se krásně, užívejte života. A končí. A pusté, hlavně na děti. Jo, ježiš, tvořte, <laughs> je to tady zase, tvořte děti, ne, ježiš. <laughs> tvořte, tvořte, spolu, ale ne děti. Dokud na to nejste jak jakmile na to jste redy, tak klidně se do toho puste, tohle je F finální konec kreativku. Já jsem Lukáš, tohle je Matěj, Vašek za kamerou <laughs> a čau. <laughs>